Ještě před svítáním myslivci vyráží na lov kachen. Brokovnice nabíjí oproti loňsku novými ocelovými náboji, které chtějí poprvé vyzkoušet na ostro. Výsledek je ovšem velice tragický. Utrpení střeleného zvířete ukončil až lovecký pes. Když se to obyčejně střílí brokama, tak to žuchne, padne to a tady letí a teprve zhasíná, anebo nezhasne, je křídlovaná. Mně se to moc nelíbí. Ten brok je asi lehkej. Tak ji pokryplujeme. Ta kačena víc trpí, když to tím olověným brokem je takový jistější zásah. Olověný náboj, se kterým stříleli ještě loni, je oproti ocelovému těžší a zvíře zabije okamžitě. Aby ocelový brok dosáhl kvality olověného, musel by být větší. Na ten ale většina našich myslivců nemá stavěnou zbraň. Musí být ty flinty, tak jak nám dali ty papíry, tak musí mít tam nějaké vyražení toho, že to tam lze používat a nesmí být čopovat. A to má každý strach to tam dát, aby se mu to roztrhlo nebo co. A navíc teda nejsou k sehnání. Pokud je dostaneme, tak je to během hodinky pryč. Málo. Měla jsem tady, myslím, víte co, 250 kusů. Prodalo se to. My dostáváme vlastně jenom jakýsi takový jako příděly, bych řekla. Poptávka je v tuto chvíli velká, protože všichni samozřejmě to chtějí a hlavně to potřebují, protože chodí kontroly. Pokud by se myslivci rozhodli střílet zakázanými olověnými náboji, hrozila by jim pokuta až 30 000 korun. I přesto se na internetových diskuzích shodují, že než vidět zvíře trpět, raději poruší zákon. Nové nařízení tak od myslivců sklízí velkou vlnu kritiky. Jednak je zraňována ta zvěř, je jí způsobován stres. Jednak se stejně jako v ostatních zemích jistě stane to, že některému myslivci ta puška při používání těchto nábojů s ocelovými broky vybuchne v ruce a bude docházet ke zranění. V severských státech platí zákaz už mnoho let a žádná ze zemí od něho neustoupila. Předpokládáme tedy, že i v České republice jde o první reakce a průběh vlastně adaptace na nové podmínky. Myslivci ale rozhodně flintu do žita házet nechtějí. Udělají prý vše proto, aby se od nového nařízení ustoupilo. Kateřina Pichalová, Televize Nova.